Ahoj lidičky! Nedávno jsme se konečně dočkali třetí série Stranger Things a my jsme to samozřejmě nemohli nechat bez povšimnutí. Hodně lidí si o toto video psalo a my jsme se rozhodli ho pro vás natočit. Sami jsme fanoušci série a stejně jako vy jsme se na letošní sérii těšili jak malé děti na prázdniny. Pojďme se tedy podívat na 7 herců ze seriálu a na filmy, ve kterých hrají. Winona Ryder. Začneme rovnou tou nejznámější osobností, která se v seriálu objevila, a tou je americká herečka Winona Ryder. Winona se již objevila ve spoustě snímcích, nebylo tedy jednoduché vybrat pár z nich, které vám doporučit. Jeden z jejich prvních filmů byla klasika od Tima Burtona s názvem Beetlejuice, kde si zahrála dost výraznou postavu, a to Lydia Deetz. Tím však její spolupráce s jedním z nejlepších režisérů všech dob neskončila. V roce 1990 si zahrála v dalším jeho snímku a tím byl Střihoruký Edward, klasika s Johnny Deppem v hlavní roli. Tady může mást její barva vlasů, avšak Winoniny pronikavé oči pozná každý. Dá se říct, že se Winona narodila právě pro role ve snímcích s temnou atmosférou. Filmy jako Drákula, ve kterém se objevila i s hercem Keanu Reeves, Dům duchů, nebo třeba taková Černá labuť, jsou toho důkazem. David Harbour. Jak se lidově říká, dalším pánem na holení je náš oblíbený šerif Jim Hopper, skutečným jménem David Harbour. David začínal původně v divadle, což bývá v Česku zvykem, v Americe však nikoli. Jenomže i to je cesta. Díky skvělým výkonům se postupně dostal i na televizní obrazovky a pak rovnou i na filmová plátna. Sice je Davidovi už 44 let, avšak v žádném velkofilmu hlavní roli neměl, až doposud. Letos se objevil v remakeu a restartu celé série Hellboye. Byl to on, kdo nahradil Rona Perlmana, bohužel z nového Hellboye se stal brzy propadák a tak to vypadá, že si svou roli už znovu nezopakuje. Davida si také můžete pamatovat z jedné bondovky, a to konkrétně s podtitulem Quantum of Solace. Tady si zahrál agenta CIA Grega Beama. Samozřejmě se David objevoval i ve větších snímcích, ale tam se většinou jen myhl, jako například v Sebevražedném oddílu. Ale díky úspěchu seriálu, o kterém je dnešní žebříček, dostává mnohem více příležitostí a po Hellboyovi následuje i role v očekávané Marvelovce z Black Widow. Millie Bobby Brown. Jedna z hlavních a rozhodně nejsilnějších postav celého seriálu je Eleven, zkráceně L. Tu hraje teprve 15-letá Millie a právě díky svému věku ještě neměla možnost hrát v tolika filmech. V podstatě role ve Stranger Things byla její teprve druhá opravdová role. Ta první přišla také v seriálu, a to konkrétně v Intruders. Intruders je seriál z roku 2014, takže je tam Millie pouhých 10 let. Ale už tenkrát dokázala prokázat svůj herecký talent a díky tomu se mohla stát hlavní hvězdou seriálu Stranger Things. Po roli Eleven je už jasné, že o ní budeme v budoucnu slyšet víc a víc. Letos si konečně odbyla svůj filmový debut, a to v druhém díle Godzilla. Finn Wolfhard. Velmi podobně jako Millie je na tom i další z hlavních dětských protagonistů, 16-letý Finn. Fina také proslavila až role v tomto seriálu a stejně jako Millie už si také stačil odbít premiéru na filmovém plátně. Finn však měl větší úspěch. Místo průměrné Godzilly zabodoval ve chváleném hororu To. Po takto dvou skvělých rolích se studia začaly předhánět s nabídkami na role ve filmu. Letos by se měl Finn ukázat dokonce ve dvou snímcích, a to ve snímku Stehlík a v pokračování úspěšného hororu s klaunem. A to v dalším roce se má dokonce objevit i ve třetím díle Krotitelů duchů. Natalia Dyer. Rodačka z Nashvilleu debutovala v roce 2009 ve snímku Hannah Montana, kde si zahrála roli Clarissy Granger. O dva roky později byla obsazena do podobně laděného snímku The Greening of Whitney Brown, který však nezaznamenal větší komerční úspěch. Výraznějším snímkem pro ní bylo až nezávislé drama o nešťastné první lásce I Believe in Unicorns z roku 2014, kde stvárnila hlavní roli. Ovšem největší prostor dostala samozřejmě až ve Stranger Things a my věříme, že Natálii díky úspěchu seriálu ještě v budoucnu uvidíme. Charlie Heaton. Charlie není pouze herec, ale také muzikant. Původně se přestěhoval do Londýna kvůli hudbě. Charlie hraje na bubny a v Londýně se stal bubeníkem kapely Comaneci. Zde se potkal s hudebnicí Akiko Matsurou a v roce 2014 se jim narodil syn Archie.
Samozřejmě musel být pro Charlieho tento rok nejúspěšnější. Není větší úspěch než narození dítěte, ale na druhé místo se rozhodně musí zařadit rok 2016, kdy získal roli v našem seriálu. Jenomže k tomu se dostal i do snímku V pasti a stal se z něho plnohodnotný herec. O rok později následovala role ve španělském hororu Marrowbone. Asi nejdůležitější filmová role měla přijít pro Charlieho ve snímku Noví mutanti, o kterých jsme už jednou mluvili ve spojitosti s Maisie Williams. Jenomže kolem tohoto snímku neustále visí otazník, jestli vůbec někdy vyjde, i když už je nějaký čas natočený. Decker Montgomery. Poslední, koho zmíníme, je duší záporák Decker Montgomery. Australský herec má velmi zajímavou historii. Jeho nezvyklé křestní jméno odkazuje na starobylý rod baronů Dacre, z něhož pochází jeho matka a díky kterému je potomkem anglického krále Karla II. Stuarta, stejně jako například herci Kit Harington a Rose Leslie. Asi nejznámější rolí pro Darka je jako pro všechny z tohoto žebříčku v seriálu Stranger Things. Ale Dark dostal i velký prostor v remakeu kultovních Power Rangers z roku 2017. Uvidíme, čím nás herec překvapí v následujících letech. Většina herců ze seriálu má ještě svou zářivou budoucnost před sebou a proto si buďte jistí, že ty nejlepší snímky teprve přijdou. To je pro dnešek vše. Jsme rádi, že jste s námi vydrželi až do konce a doufáme, že se vám dnešní výběr líbil. Pokud máte jiný oblíbený snímek se zmíněnými herci, napište nám to do komentářů. Nezapomeňte zanechat like a samozřejmě i odběr, abyste nepřišli o naše nová videa. Loučí se s vámi vaše filmová sedmička.